Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme něco jako Hide and Seek, je to novější než co my hrajeme... Blox Hunt, úplně mi vypadlo jméno, jo. Tak tohle je přece Hide and Seek. A teďka jsme zkoušeli jakoby první hru. Moc informací na mě. Tady na začátku jsme měli, kdo bude jakoby hledat. Ježišmarja, co to jsem? Já jsem nějaká koule a můžu se měnit? Jo, můžeš, dej dole to transform, tu bednu. A jo, můžu si vybrat. Jo. Za to se mám jako přeměnit. To je cool, tak to se mi líbí. Wow. Okej, okay, jsem deštník, jo. Deštník? Ale já nejsem, ale já jsem ve vzduchu. Kde seš? No tak se schovej za něco jiného. Já nechci být ve vzduchu. Já třeba vůbec nevidím. Ježišmarja, to je... Rychle se schovej, máš 14 sekund. Já jsem třeba, abych ti to řekl, tak já jsem čun. Jo. Dobře. Takže jsem si tady jako doufám, že to bude... Ježišmarja, s tím se pohybuje tak debilně. Šup, jedna sekunda. Dobrý, už je konec. Dobrý. Už se ani nehní, Maki. Dobrý, jo. Nehybu se, jsem skokánek. Jsem skokánek. Jako váš, jo, počkej, já tě vidím. A... Ježiš, tak to je divný, jak jsi skokán. Jak počkej, mohla by se potom hejbnout trošičku dozadu, protože ty seš tam... Nosi... Ne, oni si toho nevšimnou, Vašku, dobře, já se nemůžu hejbat. Dobře. Já musím říct, že tohle je fakt jako dobrý. Vypadá to je dobře. Je to zase něco jiného a... Hele, zatím jako prošli okolo mě oba dva, ani jeden si mě nevšiml. Jo. Zatím jako dobrý. A právě já jsem se schovala za ten deštník a já jsem byla ve vzduchu, ale asi jako deštníky, jako na to se pak budu muset někdy jako zaměřit. Jako třeba se divím, že tenhle ten deštník jako neobjeví, jo. Uprostřed vody je deštník, no už, konečně. Už ho mají. Akorát jako týpek je nějaký poldavil vedle mě a úplně jenom prostě přeze mě přeskočil a čus. Jasně, počkej, teďka hledám tebe, Vendo. Co seš ty? Já jsem člun. Jo, ty seš tady tohleto. Ne! Už mě sebral. Jaj, takže už nám chybí. Tady máme nějaký, ty přeskakovací molitany, dva, vidím, jak ty koule tam a pak já. Jo, pozor, jde k tobě, pozor. Nevšimne si tě? Ne, vypadá to, co? Jo, jaký, řekni ne, protože ty jsi fakt velký. Jo. Do prčic! Ty jsi fakt velký objekt byla, jakoby jo, chápem se. Takže to bylo takový na hraně, ale... Ale musím říct, že jsem vydržela díl než Venda. Ne. Jinak, čuž, jo, to, tvoje máma byl najítej. Já, on vlastně to našel, pardon. Vždyť on hledá. No, právě. Ještě tohleto, tohleto, ne, tak tohleto ne, já myslím, že i tohleto, tak tam bylo asi ještě něco malýho, tohle zelený a ta koule, já se dím, že netrefí tu kouli, já bych hned flákla tu kouli. Taky se docela divím, no teďko to tady je docela jaký prázdný, když ono to tam trošičku jako i zapadá. Jo, vlastně, abych vysvětlila, jo, teďka tam vlastně uvidíme, jestli nás to vybere vlastně ty, kteří budou hledat, ale na začátku vyberou tři lidi, kteří budou hledat, pak se vám ukáže mapa, vy si to máte zapamatovat, bohužel poprvé se mi to seklo, takže se nemohla chodit po té mapě. A kouknout se potom, ale pak vlastně začnete hledat, ale musím říct, že je to hustý. Ty jenom má teďko jsem taky zjistil, že no. Pojď za mnou. Tady, jako jak máš ten kapsule machine, no. Tak jakoby za to, kolik čím víc her odehraješ, tím víc máš samozřejmě peněz, by dostaneš. No jasný. A za ty peníze si odemkneš tady kapsuly. A když dáš dostavku, jo. No, a když dáš vlevo to kolekci, no. Tak tam se ti podle určitý mapy, jakou si zvolíš, jako jaká tady je, tak máš v základu odemčených 5 věcí. A když si promocí těch kapsulí, si odemkneš ještě lepší věci, nějaký jiný. Jako za který se můžeš zase schovávat. Tak to je celkem cool teda jako. Zajímavý. Já už to teďko půjdu i otvírat. Ty máš jako stovku, jo? Mám 106. A já mám 107. Tak jo, jdem to otevřít, pojď, otevřem si bednu. Schválně, co dostanem. Já nevím. Já mám houbu. Já mám nějakou opici. A to je do waterparku. Co to jako je? Babún. Babún. Není to v zoo? Řekla bych, že jo. Jo. Jo, je to rare, dobrý. Ale musím říct, že to je dobrý, jakože si jako odemykáš postupem času jako furt nový a nový jo, věci, za vlastně. Který se můžeš jako schovat. Není to vlastně jenom o tom, že prostě hledáte a chytáte, jo? Máte v tom i něco jakože
Ha, donucení k tomu, abych to hrála. Právě. Tak jo, nejsme ani jeden. Ani jeden. Je to škoda. Oh, třeba příště. Nová mapa, camp. Jsem shooter. Já jsem kolo a jezdím, jak kdybych jezdil na kole. Mám být, já budu sandwich. Ježišmak, já můžu být foťák. Hustý. Jakože na tý, víš co, na tý trojnožce. No jasný. Tak to je cool. Já nechci být ale sandwich. Nebo kámen můžu být. Já jsem kámen. Já budu sandwich, jo, tady jsem dost na ráně. Takže by mi to jako mohlo teoreticky být. Já budu foťák, kde mám fotit? Ale tak jsi hele, u mě. Tak no dobře, tak budeš fotit mě, jo. Já budu fotit maky, jako prostě, jakože sandwich budu fotit. Okej, okay, já si udělám hezky fotečku. Že mě fotí, ale sandwich dělá fotečku, jo, takže teďka maky je sandwich. No tak jinak koukám, že můžem dělat udělám nějaký zvuky, jo. Ale to dělat nebudu, jo. Zatím ne, no, nebudu. Zatím... Jsem amatér, jsem level 1, takže jsem absolutní nula, ale když se to tak lidí, vezme. Hodně lidí dělá ty zvuky. Slyším to. Já jsem třeba teď udělal. Jo. Nevím, k čemu mi to bude, ale doufejme, že to bude cajku. A jestli, že vlevo dole máte napsáno, kolik máte procent na to, abyste byl seeker. A můžeš si dokonce zvýšit. Aha, ty za 300, no tak to ne. Tak to zase ne. A nahoře samozřejmě čas 3, co chytají a 8 zbývá. Je už s tím, že tam je ta krabice, že je takový to, ha, ty jsi spohnul, ty kurňa, jsi ocas. Já jsem debil. Ty jsi ocas. Já jsem tam dal Ečko, protože jsem si myslel, že to je to. Kurňa, škoda. Počkej, on je u tebe. Já taky na to koukám. No. To bylo fakt jako zajímavý, jak prostě taky to. Čekám. Dám opak, si sen. Jinak Maki, bych se podívat na Aleše a tvoji mámu. To si děláš legraci, ne? Počkej, oni jsou v tom, oni jsou v tom... To si sandwich. Děláš legraci, že se takhle schovali. Proč já jsem nešla, vidíte, já jsem chtěla být taky sandwich, ale byla jsem na ráně, protože pod svítící lampou je největší tma, že jo? Bohužel mi to asi jako nevyšlo, nebo ta holka hackovala, to bude druhý způsob. Takže moje chyba to nebylo. Jo. Já jsem se fakt schovala dobře. Jinak kluci se riskovávají. Ok. Dvojitý hamburger, lidi. Dneska máme na menu dvojitý hamburger. Se sýrem, rečetem sála. Ona najde. Ne? Co? Ještě to není teda konec, jo. Zatím naši dva hambáči, dvojitý hamburger, stále žije. Stále přežívají. Stále přežívá. Jo, mě by zajímalo, co je tohleto za vejce. Já taky nevím. Jo, teďka se tam asi dohadujou, protože nechtějí být vedle sebe. Ha? Ha? Tak to je musel vidět. Ježiš, teďka se mi z toho dělá na blití, jak to mění furt. Jeden pryč, ještě ten druhej. Pojď. Aha. No šikula. Jasný. Takže se jim to vymstilo. Jinak to jsem tak koukala, takže tady můžete i po mapě najít srdíčka. Koukám. Což se vám doplní vlastně hápka, vy máte, nevím, asi 8 srdíček nebo 10 srdíček. Vlastně tady místo toho exitu, co tady mám teďka já. A můžete si doplnit srdíčka, když uhodíte a nebude to nějaký týpek, tak se vám jedno srdíčko jakoby zmizí, nebo ztrácíte srdíčko. A když se berete tenhle ten otazníček, tak by se nám někde mělo napsat, co máte chytit, nebo kdo ještě je za něco schovaný, třeba holka bude schovaná za kolo, tak tam bude napsáno, že nějaký člověk je schovaný za kolo, chápeme se. Přesně tak. Ale jako není to konkrétně ukázané, jako jak i kde to přesně. Jo, no. Jenom prostě víte za věc, něco jako když v Minecraftu hrajete hide and seek, tak tam přesně vpravo ve slotu, úplně v tom posledním, tak máte nakreslení, jestli to je furnejská, envelka a tak je to prostě na ten způsob, akorát to máte napsaný. Ježišmarja, ty teďka máš... jsem to dost dobře vysvětlila. Ty tam máš maký grupáč, to je hrozný. No jo, jsem oblíbená. A ti stojím na hlavě. Hodok mi stojí na hlavě. Jo. Dobrý, hele, uvidíme. Mám 15%, takže nebudu. No místo toho je nějaký debil. Fakt jakže jo, ale. Počkej, to fakt. Jo. Jo. Debil 30 004. Ok, jsem odpadkový koš, co tady můžeme být?
Hele, já budu lampa. Já budu kytka v koupelně. A já jsem v rohu jakože, víš co, takže bych mohl reálně jako zapadat. Jsem kytka v koupelně. Do koupelny občas lidi dávají kytku, třeba já v simíkách, když jsem ještě točila. Nebojte, třeba jednou se k tomu zase vrátím. Tak jsem prostě dávala kytky do koupelny, protože to zase jako takový osvěží tu koupelnu. Dobře, no koukám, jak tam máš. A dokonce tady mám i lampu. Jo, tak to nejsem já, no, ale koukám, jak tam máš tu kytku, to je docela fakt divný, jaký nechci nic říkat, ale budeš první terčem, jako. Třeba ne. Hele, dáme Sáska. Tomu šanci. Dobře, no co? Nevím. Děláš večeři. Ne. Jinak nechci nic říkat, ale ta koupelna je zvláštní v tom smyslu ta sprcha, jako to se sprchujete a voda jde na záchod, do vany, všude. No jasný. Tyjo, celkem to tady lítá, někdo tady tříská jako do věcí o 106. Jako nechci říkat, ale čuž na ten talířce tady vedle mě. Počkej, ještě najdu. Vendali tady zajac. No ten talířce, xmacie o josu, no. Jo, tady! No, hustý. Ten fakt není vidět, jako. To není vidět a myslím si, že podle mě asi by ani nikoho nenapadlo, že tam něco by mohlo jít dát, ale okej. Okay. On tam vyskákal přeze mě. Hustý. Jinak lidi, pokud jste slyšeli psa, tak sorka, máme otevřený okno. Jednoduše. Okej, okay. Já jsem tady viděla tady vzadu. A tady taky kytka. Maky? Tady byl schovaný nějaký olej nebo něco takovýho. A to bylo celkem schovaný, ale asi se to odpojilo. Hele, nechci nic říkat, ale ve prostřed tady na nějakém koberci neustále běhá do kolečka nějaký hrnek. Jo, taky jsem si to všimla. A že prostě to netřísknou. On ho zabil tam nahoře. Ne, nezabil. Ne, ale skočil, to je divný. Trošku nechápu. To je jenom ale zajímavý, že si zatím jako tý mílý lampy nikdo nevšimnul, že to není jako takový divný, víš co? Jo, no zrovna v tom místě mi přijde divná lampa, lampa ve vaně. Lampa ve vaně. Dobře. Ale vypadá to, že hrajou jenom dva z tý kři. Jo, ten třetí jsem odpojil, no. Mně přijde, jak ten týpek by se chtěl dostat k tomu talíři, ale neví jak. Jo, aha, už chápu ty vejce. To můžete dát to tohleto. Act up, viď, no. Jo. Jakože takový to, tady jsem, jako napovědu, víš co někomu máš. Jo, přesně, já jsem si teďka zapískala. Zapískala, Maky zapískala. Maky zapískala, ano. A teď Maky zapískej v reálu. Ne. Jednou jsem, nedávno jsem pískala na segru v lese. Ale slyšela mě, tak dobrý. To by dopadlo, viď. Náhodou mi to šlo. Dobře, pozor, takže už byl další seeker eliminován. Maky mám takový den, že asi tuhle tu hru vyhrajem. Jasný, takže my vlastně můžeme i se spolčit na toho seekera. No, jako by on byl eliminovaný tím, že... Jo, že už neměl srdíčka. Jo. Jasný. Právě, pozor. Sakra, koupelna. Ne, dobrý. Dobrý. Já se divím, že prostě nechtějí trefit toho, ten hrnek. Taky se divím. Ale já dám act up. Odhodil jsem to vejce. Sakra, já taky. Dobrý, on došel jinam. Dobrý, vyhráli jsme. Je tvoje máma, je tam. Vyhráli jsme, to bylo dobrý. To bylo velmi dobré. To bylo velmi dobré. Já můžu koupit další, hele. A já se taky koupím jedno. A dala bych ještě poslední hru. Strašně bych chtěla... Já mám auto. To je ta legendární ta. Já mám nějaký kuře. Kuře? Jo, te, v mapa Sweet Home, tak se mi tam odemklo auto, že se za něj můžu schovat, no tak to bych byl celkem rád, kdybychom ho měli. Já jsem dostala do školy kuře. Škola. Kuře, to tam je jídelna nebo co? No, proč ne? Mám jinak 20%. A... Oh, jo! Kdo je seeker? A je zrovna škola, to jsem mohla zkusit kuře. Ale zkusím hejbat. Jo, můžu hejbat, ale no, teda sláva. Je to pěkně teda na blití. No, zapamatuj si, hej, koukám, takže tady jsou pět židlí. Tady je pět těch, tady žádná židla není. Ježišmarja, to se tak blbě ovládá lidi. Jo, je to taky na prd teda, no. Koště, tamhle je koš, tabule. Počkej, mám dojem, že tady někdo se za něco schoval. Okej. Okay. Židle tady žádná nechybí.
jedno koště. Tady židle je chyba. Když tady ty židličky v té jedné třídě, že si fakt nezapamatuju. Jedný můžem být i venku. Dva ty, tři... OK, tři... No tak to bude zajímavý. Tak jo, Maki. Ha, pozor! Ha, z druhé strany. Ne, jak ten koš tady byl. Máme jednoho, super. Sakra. To kuře. Moje kuře to nebylo. Já jdu sem, schválek. Žádná Mičuda to není. Ale, Mičuda. Jo? Ho, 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 super. Aha, debil 30004. Ech, to je jméno. To je hrozný jméno. Myslím si, že tady nic. Zkusím tady byly dva, tady tohle taky. Já nevím, mám za jedno. Co se všechno můžeme jako schovat. A celkem bych... Mám ho. O, pecka. Já mám Golona. Celkem bych to jako chtěla vědět. To je jaký naprč, že nevíš vlastně, za co všechno se můžeš schovat. Jo. Sakr. Netrefila jsem se. Hele, už jenom dva. To je pecka, ale třeba by... Jeden, ne, help prop, ha? Takže, bookshelf. Tady jich bylo pět. Já mám dojem, že to bude možná jeden z tenhle. Jo, mám jednoho. Pecka. A ještě jednu. Židle. Dřevěná židle. Jako tady u mě? Já nevím, někde prostě dřevěná židle. To bude podle mě tady. Nevím, tohle je taky dřevěný, ne? To není plast. Nebo radši. To není plast? Tak já nevím, že jo. To bude tahleta. Ne, sakra. Musíme zkoušet všechny ty židle, pojď to dáme. No teďka já se kouknu ještě do jiný učebny, jestli tady něco není. Ne, všechny už to bylo v pohodě, já jsem se právě koukal. A nemůže to být ta bílá? Ne, tam byly všechny právě, já jsem se koukal hned na začátek. Jo. A to už jste zkusili všechny, ne, židle? Já mám dva životy. Já pět. Ale help. A další. Wooden chair, no. No, dřevěná židle. Počkej, já se radši podívám, jestli to náhodou není někde kolem. Taky. Tvoje mama. To byl. My dobrý. Jsme vyhráli, lidi. Parádička. Dobrý. Pak dobrý. Teda sice se moc nepřispěla, jo. Ale nevadí, vyhráli jsme. Ok, já si myslím, že představení této hry je úplně peckoidní a musím říct, že se mi to líbí. Jo. Že se mi to fakt líbí, teda na streamu to určitě nikdy hrát nebudem, že znáte mě, že vy podvádíte a koukáte na stream, takže to nemá cenu. Ale my se uvidíme do další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.